Tak na ten začátek, jak jste se vůbec dostala k podnikání na Amazonu? Zaregistrovala jsem kampaň na internetu. Měla jste už zkušenosti s podnikáním, nebo to bylo vaše první podnikání? Měla jsem už zkušenosti s podnikáním. V čem to bylo? Byl to klasický business offline, kde jezdíte po zákazníkách, nabízíte, děláte prezentace? Mm-hmm. Jako když to vezmu úplně, ta první zkušenost, tak ta byla už kolem roku 2004, kdy jsem odešla poprvé z rodinné firmy a se svým spolužákem ze školy a kamarádem jsme se rozhodli, že budeme právě z Číny dovážet jeden výrobek na vaření rýže. Se to jmenuje rice cooker, dneska to už celkem známe, ale v té době to tady v Evropě nikdo neznal. Tak to byla taková jako kdyby první zkušenost, nepovedená. Asi bych dneska nešla do té kombinace těch třech lidí v rámci nějakých vlastnických vztahů. A chyby byly, no, bylo to výrobek, který tady nikdo neznal, nikdo ho nechtěl. A byl drahej na nějaký impulzivní nákup. Prostě se to nepovedlo tak, jak by mělo. Jako finálně z toho ztráta nebyla, ale v dlouhodobým horizontu se to potom vrátilo, že jsme to vyprodali, ale jako zajímavý. Když se teďka srovnáte, tak jaká je největší výhoda tady toho business modelu podnikání na Amazonu? Jaká je třeba nevýhoda oproti tomu klasickému podnikání? Tak já vidím zatím jenom ty výhody. Možná až trošku pokročí čas, začnu vidět i nějaké nevýhody, ale pro mě... Já jsem vždycky musela být na nějakém konkrétním místě, jestli to už bylo v rámci rodinné firmy nebo potom v korporátní firmě, kvůli které jsem se přestěhovala i do Prahy, protože to jinak nešlo. Ty zákazníci byli na konkrétním jednom místě a museli jsme za nima přijít. Takhle ten biznis je ode mě několik tisíc kilometrů, já tam ani nemusím jít a jsem schopná prodávat. Takže to je pro mě by ta největší asi výhoda. Nemáte z toho třeba strach vyrábět něco na druhém konci světa v Číně? Posílá to přes zase celý svět, celou planetu až do Ameriky, tam podnikat. Neměla jste z toho takovou obavu? V tom roce 2004 jsem tu obavu velkou měla, protože ten internet byl úplně někde jinde než dneska. Neexistoval Skype a jiné nějaké sociální sítě. Tak to si pamatuju, vtedy jsem se hodně bála, jestli když jsme poslali už finálně 100% peněz, jestli to zboží k nám dorazí. Dneska ty obavy nemám a nemám je, protože nejsem jediná, která se rozhodla podnikat na Amazonu. Těch lidí nejenom v Čechách, na Slovensku je výrazně více a celosvětově i hodně těch prodejců. Tak když to funguje jim, proč by to nemohlo fungovat mně, to nechám. Dobře, když jsi se zapsala do toho online kurzu podnikání na Amazonu, tak a teďka jsem mohla vrátit zpátky v čase a představit si, jaký by to bylo podnikat s kurzem, zvládat všechno s kurzem a dělat všechno celý tady ty roky bez kurzu. Tak byly by to dva úplně různý světy? Nebo... Byly by to hodně dva rozdělené světy. Já jsem přemýšlela, s čím to srovnat a to nejlepší srovnání pro mě je, když jsem... V roce 2009 ve společnosti Metro Makro v Čechách nastupovala na pozici Head of Salesforce a můj metodický šéf ve Vídni, Erik Lott, mě donesl takovýto velký šanon, kde byla přesná metodika, jak to má všechno fungovat, jak se to má dělat, aby to ve všech státech vypadalo stejně a fungovalo. A já si pamatuju, že jsem Zdeňku vtedy brečela. Jeden večer jsem říkala, do čeho jsem se to fakt jako dostala. Ale vím, že ten první půl rok, když jsme chystali tu koncepci, všechny ty změny v Čechách na Slovensku, tam mě to neuvěřitelně pomohlo. A nebýt té metodiky, tak nejsem si jistá, jestli bych vůbec na ty pozici obstála. Úplně stejně vnímám já ten kurz. Já jsem člověk, který má rád systém, má rád návody, tak možná je to mě něco jako kdyby vlastní. Ale mě prostě vyhovalo, že jsem věděla, že v pondělí bude další modul. A já o to víc mě to motivovalo prostě do toho pondělí si udělat ty úkoly tak, jak jsem si to všechno plánovala. Je pravda, že některý týden jsem si to prostě musela posunout, protože jsem to nestihla z nějakých důvodů, například soukromých, že jsem musela věnovat se něčemu jinému. Ale mě prostě vyhovuje, klikni sem, udělej toto, najdi si tuhle informaci tady a když ta informace mě nebyla jasná, tak jsem ji prostě dala do fora a mentoři mě odpověděli velmi rychle. Ostatní členové kurzu měli už například nějakou zkušenost, takže jsme to vzájemně sdíleli a jako najít si tyhle informace na YouTube a trávit tím čas, tak já myslím, že dneska jsem ještě ve fázi výběru produktu pravděpodobně a ne, že ten produkt už finálně existuje. Dobře. A tady ten business model podnikání s fyzickými produkty na Amazonu tak je hlavně o tom, že sedíte doma nebo můžete pracovat odkudkoliv ze světa.
prodáváte přes notebook, stačí vám jenom notebook tomu, abyste podnikala takhle v Americe, ale neplánovala se třeba i posunout ten prodej vašeho produktu i mimo Amazon, prodávat i v tom klasickém světě, ať už tady v Česku nebo na Slovensku? No, popravdě já už jsem aj začala. Nebyl to původní plán, ale když jsme připravovali všechny věci k tomu produktu, tak a ten můj produkt je z oblasti cukrařiny, a se nebojím o to říct, stejně ty lidi, když budou chtít, tak si to najdou. A lidi, s kterými jsem to připravila, mě řekli, proč, když to chystáte, Vando, pro ten americký trh, pro toho Američana, protože jsme kupovali bombony americké a všechny ty věci kolem toho, proč bychom to nemohli dělat i u nás tady v Čechách a na Slovensku a potažmo i mimo Českou a Slovenskou republiku. Takže v nějakém půlce v podstatě toho léta podle rozhodnutí okádu do toho začali jsme chystat všechny věci i pro ten náš trh a vlastně i pro všechny zákazníky, kteří jsou mimo Ameriku. A já už jsem ty aktivity začala jsem dělat facebookovou reklamu, mám už zákazníky z Portugalska, dokonce z Filipín, ze Singapuru, který nemají šanci ten můj produkt si v Ameriky objednat a jim ho prostě dodám odtud z České republiky. Takže já jsem to posunula opravdu jako kdyby celosvětově. Perfektní. Já si myslím, že tohle je ta hlavní myšlenka v podstatě celého toho business modelu, že vlastně vy použijete Amazon jenom takovou páku ano. k tomu vašemu budování té vaší značky, ale ten business samozřejmě může probíhat i jinde. Tak a poslední věc na závěr, můžete klidně tam do té ano. kamery. Teďka následují lidi, kteří jsou u počítače, sedí tam možná tak, jak vy před tím půl rokem, váhají, jestli mají jít do tady toho kurzu nebo ne, jestli si to nemají radši vyzkoušet sami, nebo jestli si nemají radši dělat něco jiného. Co byste jim vzkázala, pokud někde uvnitř to je, protože věřím, že kdyby je to vůbec nezajímalo, tak by tady prostě nebyli a neseděli. Takže jsou tady z nějakého důvodu, váhají, přemýšlí, jestli jít do kurzu, tak co byste jim vzkázala pro ty nerozhodnutý? Na mém LinkedIn profilu mám napsaný, že život je výsledkem v podstatě rozhodnutí, které děláme každý den. A jestli se nám na život nelíbí, tak v podstatě máme kdykoliv tu možnost to změnit. A já jsem tu velkou změnu dělala v podstatě takhle před rokem, je teď září, minulý rok v září, kdy jsem si řekla, tak jak to doteď funguje, se mi nelíbí, tu změnu jsem udělala a když přišla ta šance v dubnu jít, koupit si kurz, tak jsem to udělala. Dneska toho nelituju, protože mám absolutní svobodu, můžu se věnovat rodině, co jsem předtím vůbec nedělala, můžu jít na takhle na Brněnskou přehradu, protože jsem předtím na to neměla čas. A jestli člověk řeší, jo, to je hodně peněz nebo málo peněz, zrovna dneska jsem se dívala, kolik stojí otevřený kurz, jako je ten obchodní jednodenní. A stojí 5 000. A přitom jsem jich absolvovala hodně a věcí, které jsem se tam dozvěděla, tak je dneska nepovažuji, že byly pro mě přidanou hodnotou. Za to, když jsem si koupila 8-týdenní kurz podnikání na Amazonu, tak ty informace mají pro mě neuvěřitelnou hodnotu. A kdykoliv se mě zeptal, tak jsem řekla, dala bych za to ještě jednou tolik peněz, než to, co to stálo, protože mi to někdo nevezme. A já ty v podstatě informace jenom takhle vezmu a budu je používat znovu a znovu na další produkt. Takže jestli člověk váhá, tak co na to říct? No, nebuďte hloupí. Tak jo, děkuju moc za celou věcí. Já děkuju. Já děkuju moc. Já